Milí bratři, milé sestry, vítám vás apoštolským pozdravem pokoje. Pokoj vám další online biblické hodině, ve které se zamýšlíme společně nad významem desatera božích přikázání. Před týdnem jsme se společně zamýšleli nad tím druhým přikázáním desatera. Přikázání, které nám připomíná jednu zcela zásadní a neměnnou charakteristiku Pána Boha. A to, že Bůh je neviditelný, tedy přesně řečeno, jak o tom svědčí písmo, že Boha nikdy nikdo neviděl. Jedním z důvodů, proč tomu tak je, je, že se jako lidé, hříšní lidé, nemůžeme přiblížit k Boží svatosti, abychom nezemřeli. Sami jsme se svým hříchem od Pána Boha oddělili a my k němu nemůžeme jako lidé sami znovu přijít. To můžeme jedině skrze oběť Pána Ježíše Krista, skrze jeho prolitou krev na kříži, když se za nás, za každého z nás osobně obětoval. On, Pán Ježíš, je ta cesta, pravda i život, jak o tom svědčí Janovo evangelium, 14. kapitola, 6. verš. Připomněli jsme si, že přestoupení tohoto druhého přikázání není jen nějaké primitivní zobrazování bůžků a model, a že to není také ani problém jen těch druhých, třeba těch křesťanských kruhů, kde součástí jejich liturgie jsou nejrůznější relikvie a obrazy, ale že velmi často dovedeme toto přikázání přestoupit i my v dnešní době. A že podoba tohoto přestoupení je skutečně rozmanitá. Souvisí to s tím, že jako lidé vnímáme a chceme vnímat vše kolem nás fyzicky svými smysly. Jen tak jsme ochotni tomu věřit. Víra v neviditelného Boha jde jakoby proti naší lidské přirozenosti. A s tím se nějak neumíme jako lidé srovnat. Je pro nás problém akceptovat, že nás jako lidi něco zcela neomezeně převyšuje a že nad tím my sami nemáme kontrolu. I Izrael ve chvíli, kdy ztratil kontrolu nad situací pod horou Sinaj, sahá po novém způsobu vyjádření své zbožnosti a přemlouvají Árona, aby jim zhotovil zlaté tele. Ale není to jen touha po duchovních věcech, které nás vedou do slepé uličky. Často si Boha činíme z lidí, zvířat a věcí kolem nás, protože chceme uctívat jejich krásu. Kam všechny tyto způsoby vedou, ukazuje apoštol Pavel v prvním listě k Římanům, první kapitole. A jak jsme viděli v tom druhém přikázání, Bůh k tomuto rozhodně nemlčí. Mluví tu o trestu pro ty, kdo ho nenávidí. O tom, že stíhá vinu otců na synech do 3. i 4. pokolení. Ale není to tak, že by na nás Pán Bůh svolával hromy a blesky a vyhlazoval celá pokolení. Jsem přesvědčen o tom, že nám tady Pán Bůh odkrývá to podstatné, a to je naše osobní zodpovědnost za naše činy, které mohou v dobrém i ve zlém ovlivnit i další generace. Zároveň ale vidíme a čteme to v tom druhém přikázání, že Boží milosrdenství nezná hranic a že je prokazováno neomezeně všem, kdo Pána Boha milují a jeho přikázání zachovávají. Je to nejkrásnější Boží vlastnost, Boží milosrdenství. A my na ní stavíme svůj život, ten současný, ale i ten budoucí. Dnes je před námi třetí přikázání. Přikázání, které mluví o Božím jménu a o tom, jaké důsledky z toho pro nás plynou. Co nám
Božím jménu všechno Pán Bůh odkrývá. Pojďme se podívat do toho textu, který máme zapsaný druhé knize Mojžíšově ve 20. kapitole a budu číst ten 7. verš. Druhá Mojžíšova, 20. kapitola, 7. verš. A tam čteme tato slova. Nezneužiješ jména Hospodina, svého Boha. Hospodin nenechá bez trestu toho, kdo by jeho jména zneužíval. Pojďme se stišit k modlitbě a vyprosit si i požehnání. Pane Ježíši Kriste, děkujeme za to, že můžeme zakoušet tvoji milost, že můžeme zakoušet i tvoji lásku, že můžeme zakoušet to, že nám otevíráš dveře do Božího království. Děkujeme za to, že tvé milosrdenství, které prokazuješ člověku, je skutečně bez hranic, bez omezení, bez jakékoliv rasové, náboženské a jakékoliv jiné hranice. Že každý, kdo tě pozná, kdo uvěří v tebe, kdo obrátí k tobě svůj život a své srdce, může přijít a zakusit tvé milosrdenství. Děkujeme, že tvé milosrdenství nás provází každý den. Děkujeme, že tvé milosrdenství nás činí živými, opravdovými a těmi, kdo směřují do zaslíbené země. Tak děkujeme i za ta zastavení nad Božím desaterem, nad tím, že si můžeme připomínat i ty věci, které mají směřovat ke svobodě našeho života. A tak prosím, aby si osvobodil náš život od všeho, co tobě se nelíbí, od všeho, co nás svazuje, od všeho, co nás nějakým způsobem sráží k zemi. Aby jsi nás naučil žít opravdové svobodě, která je Pánu Ježíši Kristu. A tak prosím, požehnej i tuto chvíli, kterou máme před sebou, a dej, ať porozumíme tomu, co to znamená, když smíme znát tvé jméno. A když nás učíš tomu, abychom tvé jméno nezneužívali. Pane, dej nám svého ducha, dej nám moudrost a dej nám své vedení. Amen. Toto třetí přikázání mluví o Božím jménu. Vlastně vidíme, že se Pán Bůh skrze desatero představuje naprosto komplexně. Já jsem Hospodin, jsem neviditelný, respektive převyšuji vás a nemohu být pro svoji svatost spatřen. A jsem zcela konkrétní Bůh. Jsem osoba, jenž má své jméno. Není pochyb o tom, že jsem opravdu živý Bůh. Už tohle samo o sobě mělo Izraeli ukazovat na to, že Hospodin, Bůh Izraele, je skutečně naprosto odlišný od jiných bohů okolních národů. A že on je skutečně opravdový a živý Bůh. Nelze ho nikým a ničím spodobnit. Nelze ho zaměnit. A není možné přehlédnout jeho mocné činy, které pro Izrael koná. Je výjimečný a stejně tak má být výjimečný všem výjimečný oproti všem tehdejším zvyklostem, vymykající se všem tehdejším způsobům. A stejně tak i Izrael, Boží lid, měl být výjimečný a vymykající se všem zvyklostem tehdejší doby. To, že tato výjimečnost Izraele je trnem v oku mnoha národů kolem, to můžeme vidět až do dnešních dní. A vidíme to i dnes v tom, co se děje na Blízkém východě.
to nepřátelství mezi Izraelem a Palestinci. Výjimečný Bůh s výjimečným jménem. I to, jak se Pán Bůh představuje Mojžíšovi, není obvyklé. Když Mojžíš naléhá, že musí Izraelcům, které má vyvést z Egypta, sdělit Boží jméno, sděluje mu Pán Bůh následující. Bůh řekl Mojžíšovi, jsem, který jsem. A pokračoval, řekni Izraelcům toto, jsem posílá mě k vám. Tak to čteme 2. Mojžíšově ve 3. kapitole ve 14. verši. Zvláštní představení. A toto boží představení vyvolávalo v dějinách nejeden rozruch. To jsem, který jsem, vyjadřují v hebrejštině písmena JHV. A víme, jak mnozí si na tom, že oni správně Boha oslovují, jak si na tom zakládají. Jak na to apelují, že právě takhle jedině Pán Bůh má být oslovován. Ale než to, jakým způsobem má být Pán Bůh oslovován, je mnohem důležitější porozumět tomu, co toto vyjádření, které není běžným jménem, znamená. Jsem, který jsem, totiž vyjadřuje charakteristickou podstatu Boží. A to, že Bůh byl, je a bude. Že existuje mimo čas i mimo prostor. Že převyšuje všechno. Že je neuchopitelný a je nade vším. Navíc pro Izrael bylo Boží jméno skutečně svaté. A to do té míry, že ho vůbec nevyslovoval. Při čtení písma všude, kde se v hebrejštině toto jméno, tedy označení JHV, objevilo, ho Izraelci vyslovovali takzvaným opisem, tedy jiným slovem, nejčastěji hebrejským slovem Adonai, což v překladu znamená můj pán. A tak po staletí už vlastně ani nikdo neznal správnou výslovnost toho původního Božího jména, toho označení JHV, tudíž nikdo nemůže ani mít recept na to, jaká je nejsprávnější výslovnost Božího jména. Ale podstatné je, že Pán Bůh zjevil svoje jméno lidem. Že se jim dává poznat. A tím vlastně vyjadřuje, že chce skutečně vstupovat do vztahu s člověkem. Že chce být v jeho životě důležitý. Líbí se mi jeden příměr, který ukazuje na to, jakou důležitost má mít Pán Bůh. Ukazuje na to, jak významný počin to v dějinách byl. Představte si, že by vám někdo hodně významný a vlivný věnoval svoji vizitku. S tím, že když ho budete potřebovat, můžete se na něj kdykoliv obrátit. Jak budete s touto vizitkou zacházet? Ledabyle? Zahodíte ji do koše? Zneužijete ji? Jistě, že ne. Budete tu vizitku opatrovat a chránit. Budete si ji vážit a nenecháte si ji vzít právě pro ten případ, že ji budete moci kdykoliv použít, když ji budete potřebovat. Tohle daleko větší míře pro nás dělá Pán Bůh, když nám zjevuje své jméno. Obrazně říká, tady je moje vizitka, jsem, který jsem. A kdykoliv to budete potřebovat, můžete se na mě obrátit. Můžete se mnou počítat. Jsem tu pro vás, jsem tu neustále. Otázka je, jak s tím budeme zacházet jako lidé. To třetí přikázání je právě takovou připomínkou ochrany Božího jména. To, že Boží jméno není jen tak ledajaké jméno.
ale že je vzácné, jedinečné a mimořádné. Není to v tom, jak se vyslovuje, ale je to v tom, co vyjadřuje, koho představuje. A znát něčí jméno znamenalo znát toho dotyčného osobně, mít s ním osobní vztah. Ekumenický překlad překládá toto přikázání tak, jak jsme ho četli. Nezneužiješ jména Hospodina svého Boha. Jiné překlady blíže originálu překládají toto přikázání následovně. Nebudeš brát jména Hospodina svého Boha nadarmo. Nechci teď rozebírat, který z těch překladů je správnější a kterého se máme držet. Jsem totiž přesvědčen o tom, že oba překlady v sobě vyjadřují to, co je důležité a podstatné pro toto přikázání. Boží jméno nemá být jakkoliv zneužíváno a zároveň platí, že Boží jméno nemáme ani brát nadarmo. Obojí je zneuctěním Božího jména, a tedy zneuctěním toho, jenž jeho nositelem, samotného Boha. Podívejme se na obojí. A ještě než tak učiníme, chci připomenout, že pro nás lid nové smlouvy je stejně tak Božím jménem i jméno Ježíš. Jméno našeho spasitele. Jméno nad každé jméno, před kterým se skloní každé koleno a k slávě Boha Otce každý jazyk vyzná, že Ježíš Kristus je Pán. Jak to čteme v listě Filipským ve 2. kapitole od 9. do 11. verše. To první tady nezneužiješ. Znát něčí jméno znamenalo už ve starém zákoně, že člověk nejen toho dotyčného znal a měl s ním nějaký vztah, ale že někdy mohl také mít nad tím člověkem určitou moc, ať už skutečnou nebo domnělou. Určitě znáte to, když se někdo zaštiťuje něčím jménem, protože chce získat nějaká privilegia. Dělo se to vždycky a děje se to běžně i v dnešní době. Mít konexe, mít známosti, znát ty správné lidi na správném místě, potom touží každý člověk. Usnadňuje to totiž život, otevírá to mnohé možnosti, dává nové příležitosti, třeba šplhat po společenském žebříčku. V této souvislosti se mi vybavuje záznam ze Skutků 19. kapitole 11. až 17. verš, kde čteme tato slova. Bůh konal skrze Pavla neobvyklé mocné činy. Lidé dokonce odnášeli k nemocným šátky a zástěry, kterých se dotkl, a zlí duchové je opouštěli. Také někteří židovští zaříkávači, kteří cestovali od města k městu, pokusili se užívat ke svému zaklínání jméno Pána Ježíše. Nad těmi, kteří byli posedlí zlými duchy, říkali: zaklínáme vás Ježíšem, kterého káže Pavel. Tak to dělalo 7 synů z Kévy, prý židovského velekněze. Ale zlý duch jim řekl: Ježíše znám a o Pavlovi vím. Ale kdo jste vy? Tu člověk, kterým byl ten zlý duch, se na ně vrhl, všechny je přemohl a tak je zřídil, že z toho domu utekli nazí a plný ran. To se rozhlásilo mezi všechny židy i pohany, kteří žili v Efezu. Na všechny padla bázeň a jméno Pána Ježíše bylo ve velké úctě. Přicházeli i mnozí z těch, kteří uvěřili a především vyznávali, že také oni dříve používali zaklínání. To je jeden z těch praktických příkladů, jak se dá zneužít Boží jméno. Jak se dá zneužít jméno i Pána Ježíše Krista.
Kam to vede, to jsme právě četli. Dalším takovým příkladem mohou být falešní proroci, kteří falešně prorokovali a zaštiťovali se přitom Božím jménem. Záznamy o tom, o takovém jednání najdeme především v knize proroka Jeremiáše. Bůh ví a Bůh k tomu rozhodně nemlčí. Podobně je to i s přísahou Božím jménem. Ve Starém zákoně jasně čteme, nebudete křivě přísahat mé jménu. Sice znesvětíš jméno svého Boha. Já jsem Hospodin. Tak to čteme v Levitiku v 19. kapitole ve 12. verši. To, že falešně prorokovat Boží jméno je zneuctění Božího jména, to je zřejmé. Ale i přísaha, falešná přísaha Boží jménu je zneuctění Božího jména. A pan Ježíš to v kázání nahoře ještě dál konkretizuje, když říká, já však vám pravím, abyste nepřísahali vůbec. Ani při nebi, protože nebe je trůn Boží, ani při zemi, protože země je podnož jeho nohou, ani při Jeruzalému, protože je to město velikého krále, ani při své hlavě nepřísahej, protože nemůže způsobit, aby ti jediný vlas zbělel nebo zčernal. Vaše slovo buď ano, ano, ne, ne. Co je nad to, je ze zlého. Matouš 5. kapitola 34. až 37. verš. Asi v tom všem vidíme, jak snadno se dá v životě Boží jméno zneužívat. A že s tím můžeme i my sami někdy zápasit. Možná proto, abychom dodali na své důvěryhodnosti, vydobili si lepší místo, lepší postavení, lepší pověst, zlepšili si svou imidž. Těch svodů i v dnešní době může být spoustu. Myslím, že i naše svědomí a působení Božího ducha nám tyto okamžiky, příležitosti, svody a nabídky odhalí. Neberme to na lehkou váhu. To druhé, nevezmeš jména Božího nadarmo. To je problém, se kterým se jako lidé velmi často setkáváme a se kterým někdy i velmi často zápasíme. Vzpomínám si, jak nás často starší generace v době mého dětství upozorňovala, abychom si se nerouhali, abychom nebrali Boží jméno nadarmo. A přiznám se, že když jsem uvěřil, tak mi hodně dlouho trvalo, než jsem se tohoto zlozvyku vyslovovat Boží jméno nadarmo a bezmyšlenkovitě, než jsem se ho zbavil. Zvláště pokud jste vyrůstali v době totality, tak pro většinu z nás, kdo vyrůstal v nevěřícím prostředí, bylo vyslovování Božího jména vlastně úplně běžné a nic to pro nás neznamenalo. Tohle přikázání nám zároveň připomíná, že vyslovit Boží jméno bychom měli s plným vědomím a s plnou úctou a pokorou, protože jde skutečně o vzácné a mocné jméno. Žádná vizitka, kterou kdy v životě od vlivného člověka dostaneme, byť by to byl prezident Spojených států, nemůže Boží jméno předčít. Jakkoliv význam Božího jména vyprazňujeme, zlehčujeme nebo dokonce znevažujeme, provinujeme se vůči samotnému Bohu. Bůh je výjimečný, jedinečný, mocný a všemohoucí. Přesto nám lidem své jméno zjevuje. A to je úžasné. Je to nesmírná výsada pro nás. V té druhé polovině tohoto přikázání čteme, Hospodin nenechá bez trestu toho, kdo by jeho jméno zneužíval. Ať už falešní proroci, nebo ti, kdo křivě přísahají, nebo jakkoliv jinak zneužívají Boží jména, to dělají s přesvědčením, že jim
to prostě projde, že se na to nepřijde. Ale to je omyl. Bůh k tomu rozhodně mlčet nebude. Možná se podaří oklamat lidi. Možná se podaří oklamat i církev. A to i dlouhodobě, ale nikoli v Pána Boha. Je to jen pár měsíců, kdy jsem slyšel svědectví z úst jednoho faráře, který mluvil o tom, jak jeden významný křesťanský pastor a evangelista náhle zemřel a jak po jeho smrti se ukázalo, že jeho způsoby a motivy nebyly tak opravdové a ryzí. A jak to vypadalo někdy navenek dobře a ve skutečnosti to tak nebylo. Nyní se vedení nadace, kterou on sám založil, musí mnohým lidem, mnohým ženám omlouvat a je to velká rána, která zasahuje do pověsti a služby mnoha dalších křesťanských pracovníků. Že lidé umí selhat, i když se celý život zaštiťují Boží jménem. Dějiny jsou toho plné. Ale jsem přesvědčen o tom, že v žádném takovém případě to není Pánu Bohu skryto a není to zapomenuto, pokud z toho člověk nečiní pokání. Svědectví písma je jasné. Veškeré dílo Bůh postaví před soud. I vše, co je utajeno, ať dobré či zlé, jak to čteme v knize Kazatel ve 12. kapitole ve 14. verši. Patřit Bohu a zaštiťovat se jeho jménem, to je výsada, kterou Pán Bůh dává svému lidu. Není to a nemá být samozřejmost. A když vyslovujeme Boží jméno, když se jim zaštiťujeme, když ho bereme do svých úst, když ho bereme jako svůj štít, mělo by to být v jasném vědomí, komu toto jméno náleží. A že k němu, k Pánu Bohu, máme také opravdový vztah víry, lásky a naděje. Zároveň, když mluvíme o Božím jménu, smíme vidět, že v něm je opravdová moc i sláva. A že má velmi důležitou úlohu i v našem životě. V Božím jménu máme i my svoji vizitku jako Boží děti. Pán Ježíš říká, kdo přijme jedno z takových dětí v mém jménu, přijímá mne. A kdo mě přijme, nepřijímá mne, ale toho, který mě poslal. Markovo evangelium, 9. kapitola, 37. verš. V Božím jménu můžeme konat skutečně obrovské věci. I když třeba se na první pohled zdají nepatrné. Ale v Božích očích jsou úžasné, velké a jedinečné. Kéž je nám Boží jméno skutečně vzácné a je pro nás inspirací ke konání takových úžasných, velikých, ale i malých a přece jedinečných věcí v našem životě. Amen. Pane, mám tě rád, vážně mám tě rád.
Stižme se k modlitbě. Pane Ježíši Kriste, děkuju za to, že ty jsi přišel, aby si nám zjevil Pána Boha, aby si nám ho ukázal, aby si nám o něm pověděl, aby si odhalil jeho jméno. Děkuju, Pane Bože, že od začátku se dáváš poznat i svým jménem. A děkuju za to, že v tvém jménu je moc. Že v tvém jménu smíme prokazovat dobrodiní. Že v tvém jménu smíme uzdravovat, vyhánět démony. Můžeme konat mocné zázraky a divy. Děkujeme, že se smíme nazývat tvým jménem. Že jsme Kristovi. Že patříme tobě. Děkujeme, že to je úžasná výsada. Zároveň prosíme, abychom byli hrdými nositeli tvého jména. Abychom byli zastánci tvého jména. Prosíme za ty, kteří třeba nevědomky ani berou tvé jméno nadarmo nebo ho zneužívají, aby si jim dal prohlédnout. Aby si jim ukázal, v čem je ta pravá podstata tvého jména. To, že jsi se zjevil, že se zdal poznat každému z nás. A že to největší zjevení je skrze tebe, Pane Ježíši Kriste. Odpusť i mě, odpusť to každému z nás. Kdy my sami jsme jakýmkoliv způsobem tvé jméno zneužili, zneuctili nebo vzali nadarmo. Vyznávám, Pane, že mám obrovskou úctu vůči tobě a že si uvědomuji, že ve své svatosti se skláníš k nám, hříšným a nedokonalým lidem. A tak děkuju za to, že tě smíme znát osobně a že jsi naším Pánem, naším Spasitelem, naším nebeským Otcem. Nech tobě je vzdána sláva i čest. Nech je vyvyšováno tvé svaté jméno i uprostřed nás. Amen.